Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Klasicky vás zdraví Uden na dvojice Volko a Práža. Ahoj. Ahoj, Práža bez kamery. Cením po druhý. A dneska jdeme o Arsenálu, takže vítám Johnnyho. Ahoj. Ahoj. No a Velko, pojď nám říct, co budeme řešit, kromě hejcla s picou. No, na Hero si robíme taký tier maker 30 minútový, kde vlastne budeme robiť keyboard cell a budeme sa baviť o tých jednotlivých hráčoch, o tých zaujímavých. No a čo sa týka tých tém na YouTube, tak prejdeme si teda aktuálnu situáciu, prejdeme si zápas proti Manchesteru City, prejdeme si Ligu majstrov, čo je dobré, čo je zlé, ako to vyzerá, šance a tak ďalej. Takže to sú nejaké témy. No a môžeme rovno začať práve tým zápasom proti Manchesteru City, ktorý teda veľa nejakýchto napínavých situácií, aspoň z môjho pohľadu, nepriniesol. Arsenal teda remizoval proti Manchester City 0-0. A aktuálna tabuľka teda v Premier League vyzerá tak, že Liverpool je prvý, potom tu máme Arsenal a práve Manchester City. Body nehovorím, lebo ak to počúvate na YouTube, tak vlastne máme vložené kolo, ktoré nám veľmi nesek do toho časového harmonogramu a niektoré zápasy sa už odohrali, aj Arsenal zrejme odohral svoj zápas proti Lutonu. Každopádne nahrávame to aj pre ľudí na Hero Hero, takže logicky sa akože pozeráme na to tými očami dnešnými, nahrávame to teda 1. apríla. Johnny, ak sa teda vrátime k tomu zápasu proti Manchesteru City, tam ste to poňali tak viac defenzívne, no podstatne defenzívne môžem povedať. Uhrali ste asi ale cenný bod, tak ostane pri tom zápase zatiaľ, tak ako hodnotíš ten zápas, že pre mňa, pre neutrálneho fanúšika, ktorý síce fandí Arsenalu, ale predsa nie sme to tak emočne zainteresovaní, to bola fakt, že nuda. Našiel si, alebo bavil si sa ty tým futbalom? Ja ťa rozumím a asi než to sklouzne k nejakému jako vyvracení nejakých twitterových válek, jak asi sa i k tomuhle dostaneme, tak vlastne asi souhlasím spíš s tebou, že určite tomu tak by pro neutrálneho fanúška musela byť nuda a vlastne i u mě mi přišlo, že jsem do toho nebyl jako tak úplně emocionálně nějak zainteresovaný, protože mi přišlo, že mezi těmi událostmi jednotlivými, tak tam bylo vždycky strašně moc jako prostojů, než se prostě nevím, připravila standardka nebo prostě přerušilo se to faulem nebo něco takového, že prostě a i ta samotná mezihra prostě v podání Manchester City, tak to zkrátka nebylo nikterak atraktivní, no, takže asi se dostaneme ještě k těm jednotlivým aspektům té hry. Nicméně takhle, když se ptáš na nějaký jako můj pocit nebo jako to, jak mě ten zápas bavil, tak musím se přiznat, že ani jako, i když v tom zápase mi jako fanouškovi šlo o hodně, tak jako nebavil jsem se tak, jako když to byl prostě zápas Arsenalu proti Liverpoolu třeba. Luky, ty si to povedal v našem rozkecáno, že ty si to tak sledoval na telefóne popri niečom a že ty si tak sa celkom do toho zápasu nejako vložil, tak ty k tomu zápasu niečo, keby si mal možno doplniť, vložiť. Ne, tak jakože mě to jako relativně právě docela bavilo, ale to bylo asi tím, že jsem tam řešil spíš ty nějaký taktický jako věci, takže mě možná bavilo spíš to, jakože primárně teda usity, jak ty hráči rotovali a tak, takže a ať už to byl Kovačič, nebo pak když šel dolů Akanji a šel tam Rikoluis a tak, takže já jsem se spíš asi zaměřoval na tyhle věci, ale jinak souhlasím s tím, že jako to nemělo takový tempo a že tam bylo prostě málo šancí obecně, no. Johnny, čo z toho zápasu by si ty ako fanúšik Arsenal tak teda vypichol, že čo bolo možno iné, čo ťa možno tak viacej nejako, na čím si tak pozastavil, ja som tak registroval, neviem, nákupy Raju, hlavne teda odkedy prišiel Rico Lewis na ihrisko, že tam vlastne smerovali často tie výkopy, alebo všeobecne, že ten Raja dával fakt hodne veľa tých výkopov. Čoka tak možno, alebo čo by sme si my tak mali možno všimnúť? Samozrejme, tie štandardky Arsenalu, tie už také prízračné, to nie je žiadna novinka, ale v čom ťa možno ten prístup nejako prekvapil, čo bolo možno iné, čo bolo možno horšie, ako si očakával? Tak to, co si zmiňoval, ten nákup je vlastně jako do pravýho křídla, tak ono to je to, co vlastně fungovalo v tom zápase na Emirates. Vlastně i to byl jeden jako z jedna ze zbraní, jak se dostával Arsenal docela dobře z pressingu City. Nicméně tady to tak dobře nefungovalo, protože Jesus, který vlastně nahrazoval Saku právě v tom domácím zápase, tak tentokrát hrál na levém křídle. Na levé straně. Takže vlastně do těch soubojů se dostával právě Saka, který v tomhle tom zkrátka jako nevyniká, že by ty
souboje nějak extrémně vyhrával, takže občas to nějakým způsobem vyšlo, ať už tím nákopem nebo nějakou jako rychlejší kombinací, vlastně z toho vyústily ty dvě jako jediný šance Arsenalu v tom prvním poločase, kdy se White vlastně dostal k centru a Jesus to dvakrát nevyřešil úplně dobře, jednou, že ho to dával okolo levý tyčky, jednou okolo pravý, ale jinak se vůbec nedařilo Arsenalu jako dostat z toho pressingu City, takže souhlasím s tím, že to určitě jako byl taktický záměr jako s defenzivnější taktikou do tohohle zápasu jít. Bylo to ještě vlastně ve větší míře, než jsme viděli vlastně v těch předchozích dvou zápasech, ať už to byl Community Shield nebo potom ten domácí zápas na Emirates, ale z části to bylo taky zkrátka kvalitou hráčů City, kteří, že nejenom Arteta, ale i Guardiola jako zvolil takovou hodně opatrnou taktiku, což vlastně i to vyústilo v to, že nejenom to, že Arsenal jako výborně bránil, ale to, že zkrátka City nehráli nikterak na riziko, takže se nedostávali do těch příležitostí téměř vůbec. Takže potom jsme viděli prostě v tom ten celkový obrázek, že City sice drželi míč, ale bylo to takový jako sterilní a Arsenal se dostával do toho hlubokého bloku. Ale ještě se tam možná nabízí to srovnání s těmi zápasy z minulého roku, protože tam vlastně domácí zápas na Emirates, tak tam Arsenal víceméně jako aktivní výkon, největší držení míče proti City snad vůbec do té doby. A City si počkalo na chyby, tam vlastně byl v hlavní roli Tomiasu, který tam vlastně udělal dvě chyby a tím ten zápas se víceméně rozhodl. A potom ten venkovní zápas, ten máme asi ještě v živý paměti, že jo, slečení Dona Haroba Holdinga a dva góly vlastně po únicích přes něj. A tam i o tom mluvil Bernardo Silva po tomhle zápase, vlastně o tom srovnání, že způsob hry z loňska, kde na Etihadu vlastně se snažil Arsenal hrát víceméně jako pressing jeden na jednoho po celém hřišti a v podstatě celý zápas, tak on sám říkal, že vlastně tenhle ten způsob je jako extrémně rizikový a že oni sami by to snad jako nikdy nehráli, že tak jako 50-50, že ti to možná vyjde nebo ne, tak vlastně říkal, že takovýhle soupeř je samozřejmě jako, že těžší zdolat, když vlastně Arsenal ten pressing šel jenom do té doby, když rozehrávali od brankáře, ale pak vlastně byl extrémně rychlý návrat do toho hlubšího bloku. Takže nebylo to ani tak, ale spíš vlastně, jakmile se dostal míč na nějakou jako k blízkosti, aspoň 16. Arsenalu, tak se to okamžitě jakoby stahovalo a snažili se ucpat všechny mezery, což jakoby zesilovali i ta křídla. Protože ať už Jesus, tak Saka tak hrál jako extrémně nízko oproti tomu, jak normálně hrajou. Takže tam to bylo hodně zajímavé v tomhletom ohledu, protože i City naopak vlastně v tom repressingu, tak tam bylo vidět, že ty křídla se strašně stahovaly k těm backům zpátky, takže ať už Guardiol nebo na druhé straně Akanji, tak měli taky pomoc v podobě křídel a proto se dařilo City vlastně získávat ten míč tak rychle zpátky. Mm-hmm. Luky, ako ty hodnotíš ten všeobecně defenzivní přístup Arsenalu, lebo toto prostě asi bol zámer. Samozrejme, boli tam nejaké príležitosti, John vypichol toho Jesusa asi ako nejakú najväčšiu príležitosť, ale všeobecne sa zhodneme, že ten zámer bol jasný, asi zbytočne neriskovať, aj remíza 0-0 bude dobrá pre Arsenal. Vravím, máme to vložené kolo, možno sa tabuľka nejako pohlá a tak ďalej, ale hodnotíme to k tomu, čo zatiaľ máme. Tak ako ty hodnotíš ten prístup Artetu, že ísť na Etihad a proste snažiť sa urvať 0-0 na istotu, že dobré rozhodnutie. Vieme, že na Etihade sa vyhráva veľmi ťažko. Jako přišlo, nebo z mýho pohledu jako rozumný rozhodnutí, že samozřejmě jedeš na 0-0 nebo primárně nechceš prohrát, ale samozřejmě doufáš, že ten zápas třeba můžeš i nějakým způsobem vyhrát, že může přijít standardka, individuální akce, že ono se úplně v pohodě mohlo stát, že Arsenalu se povedla jedna standardka, vyhráli by 1-0 a bylo by to úplně geniální. Ale jako ten primární cíl byl hlavně neprohrát a zbytečně si nevytvořit ztrátu na to City. To je jako za mě rozumný určitě. Za mě určitě rozumný, protože zvlášť vzhledem k fázi sezóny, kde se nacházíme, tak to dává naprostý smysl. No. Protože teď prostě nechceš už ztrácet. Mm-hmm. Johnny, ty jsi byl tímto přístupem taky, že asi, dobré, potěšený asi nie, ale schvaluješ taky ten, jak to povedať, nevím, na istotu pragmatické zo strany Artetu, že nejdeme zbytočne do toho búšiť, ale proste bod je dobrý. Lebo ja tak poviem, ešte skočím, že my sme potom vlastne aj na Discorde po tom zápase rozoberali, že čo a jak. A teda takí dvaja najzasadnejší predstavitelia fanúšikov Arsenalu, Henry to a Lucky Bello, oni boli vlastne s tým poňatím hry akože spokojní. Že ja nie ako celá komunita fanúšikov Arsenalu, ako ty, ale že proste z tej vzorky, ktorú ja mám, tak proste spokojnosť po zápase, bod dobrý. Uh-huh.
Tak ani jsme možná nemohli ani nic jiného čekat, vzhledem k tomu, jak probíhaly ty dva zápasy v této sezóně. Tam vlastně v tom Community Shield tam bylo až jako srandovní, že oba týmy mi přišlo, že nechtěli míč, protože to bylo to, čím třeba City vyhráli vlastně ten zápas minulý rok na Emirates, že vlastně tam bylo, jak už jsem o tom mluvil. Ale teďko jsem možná čekal, že to bude trošku aktivnější, podobně jako ten třeba ten domácí zápas, že to nebude až takhle, bude, že to bude prostě ta taktická bitva, tvoje oblíbený slovní spojení. Yes. Ale tady to bylo samozřejmě ještě znásobený, ale taky asi je tam ten kontext toho, že jakoby zápas na Etihad je asi, nebo Manchester City na domácím hřišti je možná jako těžší soupeř, který ho můžeš potkat na hřišti. Celkovou o světě. No ano, přesně tak. A když to vezmeme ještě jako pár čísel, že jako kdybych to měl podpořit, tak tohle bylo vlastně poprvé, kdy Manchester City nedal na domácím ligovém zápase gol po 47 zápasech, vlastně ve všech zápasech dohromady to asi přes 50 zápasů. Hmm. Vlastně v prvním poločase to dokonce bylo tak, že měli snad jenom 4 dotyky v 16 Arsenalu, což bylo taky vůbec jako nejmíň od příchodu Pepa Guardiola do City. Takže jako byl to extrémně dobrý jako dobře postavený hluboký blok. Ale taky musím jako vzít v potaz, že když tohle to udělá Brentford, tak ve většině případů to prostě nedopadne, protože nakonec bude jako dobit, jenomže tady to Arsenal jako by zvládnul, takže to je určitě třeba vzít jako plus a s tímhletím bych to asi tak jako bral. Samozřejmě máme námitky, že ten zápas mohli zkusit jako spíš vyhrát, ale když se podíváš na nějaký ten větší obrázek, tak jakoby zápasy těch top 3 týmů, který jsou pořád v title race, tak Arsenal má 8 bodů z 12, City 3, Liverpool 3. Takže když se budeme na konci sezóny bavit o tom, co vyhrál nebo prohrál titul, tak to rozhodně nebudou jakoby pro Arsenal zápasy vlastně s těma přímýma konkurentama. Takže já to ještě možno tak trošku tak rozšířím celkovou tu top 6, že jak se pozrieme na zápasy v rámci top 6, a teraz nemyslím top 6, že je tam aj Chelsea, ale myslím top 6 za Aston Villou, sorry, tak v rámci toho Arsenal získal 12 bodov za 7 zápasov, rovnako je na tom vlastně iba Tottenham, všetci ostatní získali tých bodov menej. Vyslovene najhoršie, možno prekvapujúco, je na tom Liverpool, ktorý vlastne v rámci zápasov proti tej top 6 získali iba 7 bodov. Čiže to je veľmi málo. Potom je United, Aston Villa s 9 bodmi, City 10 bodov proti top 6. Ešte im vlastne ostávajú 2 zápasy. Ak sa nemýlim, oni tam majú ešte Aston Villu a Tottenham. Ak tak rozmýšľam, proti United už hrali. Čiže v tomto smere Arsenal asi veľmi dobré a nikto nemôže vyčítať nielen tú top 3 zápasy vzájomné, ale určite mi to nemôže nejako dávať na oči ani tú top 6. Johnny, my často, keď hovoríme v podcaste, tak to delíme na nejaké etapy. Aktuálne ste dokázali vlastne zo City dvakrát neprehrať. Myslím, že máte aj 2 čisté konta po sebe. Uh-huh. Tak už ste teda definitívne tam, alebo je ešte prískoro na to hovoriť. Ja len dodám, že vlastne len štvrtý tým Arsenal je, ktorý vlastne dokázal v dvoch ligových zápasoch udržať čisté konto proti týmom Pepa Guardiolu, upozorním týmom. A vlastne bola to Borussia Mönchengladbach 14-15, United 20-21, Crystal Palace 21-22 a teraz vlastne Arsenal. Takže len 4 týmy dokázali udržať čisté konto proti týmu Pepa Guardiolu v dvoch ligových zápasoch v jednej sezóne. Tak je toto opäť nejaká fakt akože také vysvedčenie, že OK, Milorok nám to nevyšlo, ale teraz sme už tam, že už aj to City dokážeme proste možno aj prehrať a OK, vonku nie prehrať, ale prakticky ani ich ste do veľa príležitostí nepustili. To treba pochváliť určite. Jo, určite je to ďalší krok, vlastne celkové proste zápasy s tými přímými konkurenty. Tak vlastne teď už je to tak, že nemusí jakoby Arsenal nikomu nic dokazovat tím, prostě jak bude hrát. Taková sezóna byla minulý rok. Teď už zkrátka jsou tam a viděli jsme jako ten rozdíl oproti tomu zápasu tehdy. Vlastně na Etihad vlastně minulý sezóně podobnou dobu jako teď, kdy tam se jakoby skutečně projevilo, že v té dlouhodobé soutěži bylo si to jakoby ještě fakt o třídu výš, zatímco teď ten rozdíl je jakoby fakt minimální a zkrátka už to jako nemůžeme brát jako tým, který je v nějakém jako progresu a s tím samozřejmě narůstají i nároky, takže teď si myslím, že jsou fakt jako 3 týmy, které jsou každý jako trošičku jiný, který si to rozdávají o titul a myslím si, že to každý ho musí bavit.
Luky, viem, že zase ty hovoria proste aktuálne stále ešte aj tie trofeje, stále sú to víťazí treble, ale ak sa na to pozrieme očami aktuálnymi, tak je proste Arsenal na tom jednom leveli s Manchesterom City? Jako podle mě se dá říct, že jo. Jakože otázka je samozřejmě, jestli dotáhnou ty trofeje, protože to je vždycky ve finále potom ta otázka. Protože to ten byl taky... Toho, ano. Že ani Liverpool veľa tých trofejí akože nezískal, ale radili sme ich výkonnosti na nejaký top level. Viem, že tam mali Ligu majstrov, nejaké účasti, vyhrali ju a tak ďalej. Ale aj keď to možno nemali, tak sme ich radili akože v tom rankingu, že a ty vole, hrám proti Liverpoolu, že tak to je to najlepšie mužstvo na svete, alebo jedno z tých najlepších mužstiev. Jo, to souhlasím, to souhlasím. No jasne, to 100%. Takže podle mě mají na to jako dobrý náběh a teďka otázka je, jestli to potvrdí, víš, protože pokud to skončí tak, že i kdyby nevyhráli a skončili prostě druhý, třetí, ale o pár bodů, tak to nikdo kritizovat určitě nebude. Samozřejmě pokud by skončili sezónu s tím, že budou na vítězství lze ztrácet 8-10 bodů, tak to samozřejmě bude fail, že jo. Ale za mě momentálně v té situaci, kde jsou, tak já je určitě řadím jako k těm úplně top týmům a i proto, i když mají jako těžký los v lize mistrů, tak si pořád myslím, že tam můžou jako něco uhrát. No. V Lige majstrov, tam se ještě dostaneme a Luky, keď ještě dostanem pri tebe, tak ty si vlastně v rozkecáno povedal, hráme to hneď potom, že vlastně teda Manchester City, že oni jsou favoriti. Já jsem to aj podporil tými nějakými opta predikciami, to robím tak klasicky. Můžem zopakovat ty čísla vlastně potom matchday 30. aktuálne šance Arsenalu teda 18,8%, favoritom je Liverpool, uvidíme ako teda to kolo v strge týždňa, ale kde ty z tých troch priečok, keby si mal tipnúť, tak kde Arsenal? No ako momentálne vidím furt ako na třetím místě, ako nemyslím si, že skončí pred Liverpoolem ani pred City na konci sezóny. A možno nejaký dôvod, alebo je to len proste čisto, že City Liverpool tu už niečo dokázali, tak dám ich pred Arsenal. Částečně to tak určitě je, určitě jo. A zároveň i co se týče toho losu, tak mám pocit, že Liverpool měl o trošku lepší, ale minimálně když už nic, tak má Liverpool na několik 3 nebo 4 body náskok teďka. 3 body je na City, na Arsenal sú to 2 body. S tým, že vlastne skóre je plus 6 pre Arsenal, v prípade teda rovnosti bodov, že ak by teda Liverpool remizoval, Arsenal vyhral, tak Arsenal má lepšie skóre. Jo, tak to už jsou minimální 2 body, už je to úplný minimum, no. Ale pořád si myslím, že kdybych si měl teďka vsadit, tak Arsenal typu na třetí místo, no. Johnny, ty samozrejme asi budeš nesúhlasiť, aspoň si teda myslím. Si tak pozitívne naladený na tú titulovú jazdu, alebo si skôr naladený tak, že ani nie, neviem ako to vám povedať, tak fandíš Arsenalu, tak logicky asi chce, že by ste vyhrali, ale keby si tak mal byť, že čo najviac možno objektívny, alebo že ako to vidíš ty? Asi skúsim najít nejaký objektívny fakt samozrejme, že přání proste říká, není o čem, když sa budeme baviť o nejakým přání, kdo by to měl vyhrát. Nicméně, myslím si, že to bude nakonec mezi Arsenalem a City, protože byť samozřejmě Liverpool je teď bodově před. Bylo to zlodobý zkušenosti, že vlastně většinou ten titul získávají týmy, které jsou jako výkonově nejkonzistentnější a přišlo mi, že Liverpool jako ty výkony nemá úplně vyrovnaný oproti Arsenalu i City. Že častokrát ty zápasy lámou prostě v posledních minutách, že v tomhle tomu úplně Klopp rekordman, a i když je to jakoby schopný zvládat dlouhodobě, tak častokrát se stává, že to vlastně ty týmy nakonec doběhne. Konec konců, že i to byl jeden z důvodů, proč City nakonec vždycky Liverpool porazilo. Že nakonec jako tyhle ty zápasy prostě občas se stane, že to zkrátka nestihneš zlomit v těch posledních minutách. A věřím i Arsenalu z toho, co jsme se bavili v našem podcastu, z toho, jak se vlastně jako dokážou většinou poučit z toho, v jaký situaci byli před rokem. Takže kdyby to bylo jakoby o dvou týmech, tak bych vlastně favorizoval Arsenal o něco víc, ale teď tam do toho přibyl vlastně ten třetí, takže i když jsem Liverpool teďko pasoval do pozice toho jakoby třetího, tak vlastně i ta jako vůbec vlastně prezence Liverpool v tom title race trošku do toho hází vidle, nicméně i tak se jakoby přikláním na stranu Arsenalu právě proto, že jednak je tam to poučení, ten tým je lepší než minulý rok, vlastně i všechny ty jako
zřejmě tomu statistiky podladěnou, ty underlying stats, tak už jsou vlastně na úrovni těch nejlepších týmů z těch sezon, co máme za sebou v posledních letech. Takže myslím si, že Arsenal je tam jakoby, dejme tomu, naroveň a samozřejmě u mě převáží pro Arsenal aspoň tyhle ty aspekty. Na druhé straně taky komentář z našeho Discord backstageu. David dává vlastně nějakou připomínku, že zase Liverpool ztratil nejméně bodů proti tým slabším mužstvám. Víme, že Liverpool teda nečeká veľa zápasů proti tej top 6, když se nemýlím, jsou to dva. Tak nie je toto právě nějaká známka nějaké stability, že prostě dokážu to urvat proti tým slabým? Ale to je právě, že oni to vždycky dokážou urvat, že vzpomeneš se urvat. Na zápasy prostě Fulham, Nottingham a tak dále, ale ono je to samozřejmě, můžeš to brát, je to jako dvousečná zbraň, buď to bereš jako prostě mentality monsters, anebo to bereš tak, že jako až se utrhne. Nemůžem to vycházet vždy. No, ano, přesně tak, že to není jakoby úplně ten nejbezpečnější způsob, jak sbírat body. Mm-hmm. Takže z tohohle pohledu to beru já. Protože to jsme si říkali i minulý rok o Arsenalu, že to zkrátka zvládnou lámat v posledních minutách, že jo, tam byly ty góly prostě Jorginha, Nelsona a tak Nelsona. Dále. No. ale nakonec se jim to vymstilo a prostě ty zápasy potom přestaly otáčet. Naopak je ztráceli. Mm-hmm. A ty si povedal, že vlastně jsi lepší jako v minulé sezóně. Mm-hmm. Veľa fanoušikov, keď pozerá na Arsenal, tak možno sa už až tak nebaví. Tak nějaký argument, že teda v čom jste lepší? Lebo aj minulý rok jste byli v této fáze sezóny někde na těchto priečkách, nevím, jaké přesně byly body a tak to už přesně nevím, ale prostě body si stále že o titul. Jediný, co je jakoby horší, tak jsou právě jako i ten bodový zisk. Nicméně právě jsem mluvil hlavně o těch statistikách, jako dejme tomu pod tím, nebo i ty povrchní, dejme tomu, že jako Arsenal střelil víc gólů, míň dostal. Vlastně a čisto na oko, a jak se budeme bavit. Iba. Herný ano, čisto prejel, na oko, tak samozřejmě hlavně v první části sezóny, tak Arsenal hrál jakoby mnohem kontrolovaněji než dřív. Nicméně to byla právě známka těch titulových týmů, ať se budeme bavit právě o Manchester City, nebo se můžeme bavit o týmech vlastně v jiných ligách, tak to je vlastně to, kam se ten tým, který chce být dlouhodobě úspěšný, chce dostat, že? Aby měl tu sezonu co nejvíc pod kontrolou a nebylo to jenom jako takhle divoký. Ono právě není náhoda, že Liverpool to nedokázal tolikrát proti City získat, protože i když to není na pohled tak hezký, tak zkrátka to k té dlouhodobé úspěšnosti vede spíš ten způsob, který nám předvádí Manchester City. Mm-hmm. Mm-hmm. Luky, ty si už nějak načrtol ten možný alebo případný úspěch Arsenalu v Lige majstrov, sorry, jsem se musel nějak... tam víme, že teda čaká Arsenal teda Bayern Mníchov, víme, že ty si prechádzají tiež různými krízami, víme, že okay, postupili cez Lazio, v Lige je to velká tragédia, nevýrazné mužstvo, bez energie, nepremieňajú šance, kabina si tiež s tým Tuchelom nevychádza, keď už možno trošku špekulujem, ale proste nie je to taký ten Bayern, ktorý si povieš, alebo ktorému si čelil, ja neviem, v roku 2020 alebo 13, nie je taký ten našľapaný nemecký stroj. Mhm. Zároveň ale teda majú možno výhodu v tom, že oni môžu možno nejako šetriť. Už Tuchel vlastne pogratuloval Xabimu Alonsovi k titulu, vlastne už nejako vzdal ten boj. To je asi logické v tejto situácii, ale trocky môžu sa sústrediť, keď tam tak povedať, iba na Ligu majstrov. Arsenal tam má vlastne nabité zápasy. 9. teda sa stretne s Bayernom, to je ten prvý zápas. Následne 14. Aston Villa, to môže byť kľúčový zápas v boji o titul. Vlastne každý zápas už je kľúčový. 17. hneď odveta proti Arsenalu. Tak ako vidíš tie šance Arsenalu v Lige majstrov? Ja teraz nepoviem, že by mali niekto prioritizovať nejakú súťaž alebo tak, ale má na to Arsenal, aby dokázal ten Bayern nejako že poraziť, ísť do toho semifinále a zároveň, že by ešte nestratili v lige nejakú šancu na titul? Jako takhle za mňa určite mají šanci jako proti Bayernu. Ja si třeba myslím, že postoupí. Jakože pro mňa je favorit Arsenal třeba v tom dvojzápase. Ale... No, tak okay. To jsme i řešili, tak teď i máme sázku, že já jsem dával na Arsenal. No jasné, já jsem byl skoro taký, že jdeme do sázky, jinak fandím Arsenalu samozřejmě. Uh-huh. Ale že reálně tomu verí, že prostě jo, Arsenal prostě, že... No tak kdybych tomu nevěřil, tak jako na to nevsázím. Jakože za mě je to vyrovnaný, že to bude 55 Arsenal, 45 Bayern, ale pro mě jako Arsenal jde do toho jako lehkej favorit. Samozřejmě to nemusí znamenat, Inter šel taky jako favorit s Atletikem a chápeš, a nic to neznamená. Mírný favorit.
Tak tak mírný favorit, takže to ve finále jako nic neznamená. Ale jako je dobrá otázka, jestli to dokážou udržet. Na druhou stranu, hele, si ty to minulý rok taky dokázali. To už je náročnější otázka, no, jestli jako to vůbec dokážou udržet takhle obě dvě série, jestli by bylo rozumnější prioritizovat jednu. Jakože takhle, když už něco prioritizovat, tak Premier League, protože tu můžeš, jako samozřejmě Ligu mistrů můžeš taky ovlivnit, ale tam ti prostě stačí jeden blbej den a končíš. Nebo jeden blbej večer. Zatímco v Premier League už teď taky nemůžeš dovolit moc zaváhání, ale minimálně je to podle mě víc ovlivnitelný, no, než ta Liga mistrů. A keby sa vrátil ešte k lige, keď si povedal, že už ani tam zaváhanie, tak čo podľa teba môže byť také kľúčové pre všetky tri mužstva? Alebo čo môže byť rozhodujúce pre všetky tri mužstva? Já, tak jako asi nic jako speciálního, prostě klasika prostě zranění, že jo? Nechceš, aby se ti zranil nikdo z těch klíčových hráčů. A to možná i třeba to, jak se jim povede i v té Evropě, že teoreticky, kdyby někdo z nich vypadl ve čtvrtfinále, tak by to mohlo vlastně docela pomoct v lize potom, no. Že to by teoreticky mohlo hrát taky svoji úlohu, no. Ale prostě oba dva mají silný soupeře, ať už to je Arsenal nebo City, A asi nejste, tak. že v pozici také zápasy, jak to povedať, vypustí, to sa nedá samozrejme, Ne, ale... to se nedá vypustit vůbec. A viděli jsme, že i Liverpool, ten se hraje Evropskou ligu, už to má o něco jednodušší, že jo, ale prostě mají Atalantu. A viděli jsme, že oni to nevypustili ani proti Spartě, kde prostě jsme řešili, že Salah hrál i po tom zastavu, kdy brutálně vyhrávají, tam stejně třeba poslal ještě Van Dijka. Takže ve finále je tolik ani moc nešetřil ty hráče, no. Johnny, máte Bayern? To je prostě taký stabilný člen Ligy majstrov, stabilný, teda vydávame štvrťfinále, semifinále. Aj to vyhrali párkrát v úvodzovkách. Mužstvo so skúsenosťami, Tuchel má to skúsenosť to aj vyhrať. Samozrejme, aktuálna forma nehovorí veľmi v ich prospech, ale vedia zahrať pragmaticky, vedia vyhrávať tie zápasy. Vravím, forma tam nie je, ale ste favoritom? Podľa teba? Řekl bych, že ne. Jak jsem jako optimistický, co se týče ligy, tak co se Ale týče prečo tý nemôžete koha. byť fav že prečo nie ste favoritom, keď Bayern proste tak nedarí a vy ste v Premier League v boji o titul proti Manchesteru a súperíte zo City a Liverpoolom, čo sú tie najlepšie mužstva na svete? Protože ti hráči v téhleté situaci ještě nebyli, nebo drtivá většina z nich, že jo, tu Ligu mistrů, tak kdo zažil? Zinčenko s Jezusem v podobě většinou Jorginho? dvojníků, Jorginho s Havercem, ale jinak No, oni ten to aj pocit. vyhrali. A když se podíváš na tým Bayernu, tak vlastně ta kostra týmu to hraje prostě rok co rok a chodí prostě do těch finálních fází té soutěže prostě každý rok a znají prostě, jak to chodí. Potom tady máme to, že Arteta zatím prokázal, že ty pohárové soutěže mu prostě nejdou. A to dokonce i na úrovni Evropské ligy. Samozřejmě je to trochu jiný typ zápasu, protože ať už to bylo v Evropské lize nebo teďko proti Portu, tak prostě stáli proti jasnému outsiderovi a fakt jim jako nešlo hrát proti jako takhle výborně bránícímu týmu. Ale já nečekám nic třeba jako o nic horší obranu od jakýhokoliv Tuchlova týmu, protože ten jeho systém je zkrátka udělaný na ty pohárové soutěže jako krásně, takže takže faktor toho, že Arsenal zatím úplně neprokázal, že by byl dobrý v pohárových soutěžích, a faktor Tuchel, který byť se mu prostě v lize nedaří, tak si myslím, že je stejně schopný prostě to umíchat tak, aby jako ten Arsenal skolil. Takže já bych vůbec vlastně, tady bych, jako bych řekl, že jako ty lepší karty má v ruce spíš Bayern než Arsenal. Že ja sa priznám, ja možno tak podceňujem, ale mne príde tá forma Bayernu fakt šialená. A keď tak si to len premietnem proste na ten Arsenal, Ale ako tak hrajú oni a když si tak. zpětně třeba vezmeš tým Chelsea, který vyhrál Ligu mistrů, tak vlastně v té době, tak v lize to nebylo jako nic extrémně dobrýho, ne? No, nebolo. No, takže oni to zkrátka jsou schopni, on nebo takhle fakt jako v tomhle tom věřím Tuchlovi, takže nebudu si hrát na to, že jsem viděl všechny zápasy Bayernu, viděl jsem hlavně to, co hráli prostě v lize mistrů, V lize majstrov. ale zkrátka Tuchel umí najít cestu k vítězství, i když třeba nemá k dispozici ten nejlepší tým. A máš jakoby mnohem lepší individuality než třeba s tou tehdejší Chelsea. Toto podľa teba nejako môže rozhodnúť Luky? Súhlas, nesúhlas?
Ne, jako má to samozřejmě něco do sebe, jako já s tím částečně souhlasím, ale pořád si myslím, že Arsenal má Aktuální minimálně do... forma. No, přesně, aktuální forma, což samozřejmě nemusí tolik znamenat v těch pohárových soutěžích. Jako Johnny to řekl dobře, i s tou Chelsea, která vyhrála pod Tuchelem a může to tak jakoby být, ale já prostě věřím víc Arsenalu vzhledem jednak k té aktuální formě a zároveň i k tomu, že mají prostě už za sebou spoustu těžkých zápasů. Sice nejsou to zápasy v Lize mistrů, ale prostě těch těžkých zápasů tam je hrozně moc. A i třeba teďka ze City ukázal Arteta, že to dokáže hrát jakoby i jiným způsobem, než jenom, že bude hrát ofenzivně. Že dokáže se na ten tým i takticky připravit. No. Takže proto já věřím víc Arsenálu v tomhle dvojzápase. No. Ale souhlasím, že to je vyrovnaný a úplně v klidu může postoupit Bayern, jakože úplně v pohodě. Johnny, nestavíš Arsenal alebo sám seba do nějaké také, že defenzivnější pozície, že Ne, tak prostě... naopak určitě budou lidi říkat, že jsem příliš pozitivní v případě té ligové soutěže, ale to, co jsem říkal u Arsenalu jako vlastně bod pro to, aby vlastně měli šanci získat titul v Premier League, tak to tady naopak hraje proti mně, že jo? Protože v této situaci Arsenal ještě nebyl a většinou to zvládají jako ty svoje kroky až na druhý pokus. Jak to byl prostě nejdřív cesta do Evropy, potom cesta do Ligy mistrů, a teď vlastně jako souboj o titul. A jako i ty menší dílčí cíle nebo dílčí vlastně zápasy, tak vlastně v tom až v tom druhém podání jsou jakoby super. Většinou to jakoby zvládnou ještě líp, než se třeba čekalo, že jo, konkrétně, když vezmeme jako ty jednotlivý zápasy, tak třeba zápasy proti Tottenhamu, tak tehdy, když tam se nechal vlastně vykartovat Holding a Son vlastně rozhodl ten zápas o, v podstatě přímý zápas o Ligu mistrů, tak v další sezóně už naopak vlastně zápasy s Tottenhamem zvládnul krásně. Vlastně to samé se dá říct třeba o zápase s Newcastlem, takže i proto si myslím, že to bude jako hodně těžký. Jako je samozřejmě to, co teď předvedl i proti Manchesteru City, ale to, co jsme viděli jako v mnoha jiných zápasech, že Arsenal se zkrátka jako naučil hrát pragmatičtěji, tak to hraje v jejich prospěch, nicméně pořád vlastně v této soutěži jsme viděli kolikrát, protože zkrátka jako nemusí tolik záležet na tom, na té individuální kvalitě nebo celkově jako týmové kvalitě, ale toho zkrátka v jakém mindsetu do toho zápasu jdeš, nějaký taktická připravenost těch trenérů a třeba i štěstí, ale prostě všechny ty faktory jsou trošičku jiný než v té dlouhodobé soutěži. OK, tak môžete sa nám nejako vedieť do komentárov, či teda Arsenal alebo Bayern Mníchov. Ja mám síce stávku na Bayern, ale ja si zase myslím, že favoritom je v tomto smere podľa mňa určite Arsenal. Trochu A som jinak, vedavý na to. jenom, jestli chcete ještě otevřít Kľudne, téma kľudne, ohlasu poď. na ten zápas jako takovej. Jakože to, že Arsenal zaparkoval autobus a že to je, Kľudne, že samozrejme, ničí kľudne, fotbal akože... a tak dále, tak nejdřív klidně to nějak vykopněte vlastně, jestli nějaký jste v tomhletom straně, nebo jestli budete hrát právě tyhle ty twitterový válečníky, který šijou do Arsenalu. Ako to myslíš práve, že mě, ako, že či mi prekáže, že proste Arsenal tak nastúpil? Alebo ako to myslíš? Nie, No. tak ako ja sa na futbal, akože čisto z pozície fanúšika, tak najradšej by som to chcel vidieť proste, ako to povedať? Futbal, ktorý baví, aby som chcel vidieť zápasy, ako je Chelsea City, poviem. Chápeš? Alebo proste zápas Tottenham proti Chelsea to bolo, alebo potom to bol ešte nejaký zápas, už neviem teraz, ktorý tam bol ten tretí, ktorý som tam vybral. Tak logicky, že by som chcel vybrať taký, ale ja si myslím, že z pozície Arsenalu to nikto nemôže kritizovať. Samozrejme, keď sa pozrieme na tabulku, tak keď vidíš, že hrá prvý s tretím a potom sa na to pozrieš, že tak ten prvý má 28% držanie lopty, tak to logicky pre nejakého fanúšika môže vyznieť tak akože potupne, hanebne, výsmešne, ale podľa mňa, ak to sa na ten futbal pozerá proste aspoň trošku nejakými triezvými očami, tak vie, že to, že keď porazíš síce United 7-0 je pekné, ale keď potom následne prehráš s Bournemouthom, tak ti to stojí akože za houby. A ja by som to prirovnal presne k tomu, že čo z toho, keby Arsenal hral pekný futbal otvorený, ale prehral by 1-0 proti Manchester City. Tak No to je nič by z toho víceméně to, co nemal. se stalo, že minulý rok, a naopak tam se
tam se používaly slova jako, nevím, prostě, že jsou to batlaři, nebo že hrajou prostě hezký fotbal, ale nic z no toho. Jasné, nebo, no jasné, nebo prostě, no jasné. Že to hráli žáčci proti chlapům a podobně. A teď vlastně, když Arteta zahraje pragmaticky, tak naopak prostě ničí fotbal a zkazil prostě neděli všem neutrálním fanouškům. Takže tohle mi to přijde fakt divný. No veď zkazil, tak zkazil nám, jasné, že nám zkazil, ne? Tak neskazil. No jasný. Ale i tak vlastně mi to přijde docela vtipný, nebo když si vezme jako všechny ty argumenty, které padaly v podstatě jako už jenom z vašich podcastů, že jo, tak kolik tam máme takových výroků, že dejme tomu, že jste tam měli třeba to, že Arsenal nebude úspěšný, že Arteta je vlastně nejhorší z té čtveřice Lampard, Gerrard, Solskjaer a podobně. Pak, že Arsenal nebude v lize mistrů, pak, že Saka a Spol brzy odejdou kvůli nedostatku ambicí. Pak z toho přešlo, že Arsenal nebude hrát dlouhodobě o titul, že zkrátka na tu úroveň nikdy nedosáhne. Pak, že třeba Rice nepůjde do Arsenalu. Takže jenom z těchto výroků se můžete vybrat. Ale to bylo samozřejmě nějaký nový. Že Raya, Rice a Havertz jsou prostě zbyteční nákupy a Arsenal půjde dolů, protože celou minulou sezónu overperformovali a v boji o titul byl jenom náhodou. Potom, když se ukázalo, že Arsenal se tam držel, tak to přešlo do toho, že ty prosincový jako špatný výsledky tak znamenaly konec title race pro Arsenal a že v zimě to klasicky dojebou jako vždycky. A teď to přišlo do toho, že vzájemný zápasy Arsenal prohraje, že Liverpool je zkrátka rozjebe a City naplácá prostě jako ten velký taťka. Takže většinou se to nepotvrdí, ale přijde mi to vlastně dobrý, že nebo spíš jako dobrá vizitka pro Arsenal, že se tyhle ty války toho vlastně týkají. A když si jakoby to zpětně vezmeme třeba do situace, kdy byl prostě Arsenal na 8. místě, tak si myslím, že takovýhle že tohle si vlastně spíš naopak fanoušek Arsenal užívá, než že by mu to nějak vadilo. Ako užívá, že si teda tu, ako to povedať? No, že se jako musí, že si jako fanoušci ostatních týmů musí hledat fakt jako hodně maličký věci k tomu, aby se jako nás trefovali. Takže no však jasné, ale to tak přesně je, že prostě keď si to vezmeš aj teraz, co se vyťahuje na fanoušikov Arsenalu? Cože? Víš, co se vyťahuje? No povídej. No vyťahuje se přesně to, no. Že zrazu máte úspěch a že jste prostě, víš jaký, že prostě si to užíváte. No jasný. Chápeš, takže ale jasný, víš, já třeba vyťahovat prkotiny a vy chcete vyťahovat přesně to, čo jste vtedy nějako bránili, ostatní vám to vyčítali a prostě někde do toho, však to dává nějaký zmysel, chápeš? Mm-hmm. No jasný. To tak je prostě, však to jsou prostě len, jak se povíje, že plusové body pre vás. Mm-hmm. Já jsem jenom chtěl tak nějak jakoby, zhrnout vlastně, co se teďko děje. Jsem tak nějak jakoby pozbíral to, co jsem tak různě četl na různých fórech a je to občas randa. Takže... No jasně, však to je. Ono i záleží, co si z toho vytáhneš, jo? Že on, když se zaměříš, tak vždycky najdeš někoho, kdo kritizuje každý všechno něco, že jo. Ale jako reálně, kdo kritizuje Arsenal poslední rok, jako prakticky nikdo, že jo. Jako maximálně za to, že to nedotáhli, což je prostě fakt, že jo, že to prostě dojebalo minulý rok. Tam jako, že to není něco, co ani se dá nějak zpochybňovat. Ale jako reálně, jako že kdo kritizoval jako Arsenal potom, ale to je prostě blázen, že jo. Já si jenom myslím, jako jediný specifikum třeba oproti jako jiným týmům, tak si myslím, že u Arsenalu jako přetrvává takový ten pohled toho, že to jako... že to jako nakonec dojebou, nebo že se vlastně předpokládá, že se stane něco špatného dopředu, ještě něco to stane. No a tak to je odůvodněný posledníma 15 rokama, že mu dobře se těma předchozíma, no. Ale víš co, že to jakoby... Jakože víš, i za Wengera, kámo, za Wengera prostě non-stop se bylo čtvrtý, že jo, nebo tam se zase dělal prdel ze čtvrtýho, pak se spadlo úplně mimo, že jo, tak to bylo jako úplně off, to už si z nich ani srandu nikdo nedělal, protože už to bylo blbý. No a teď se to vrátilo a teď jako je to na výborný úrovni, ale furt prostě je potřeba tam udělat ten krok, no. Já si pohledně myslím, že je to prostě podobné, jako například, že byl ten narrativ, že City nikdy nevyhrá Ligu majstrov, lebo to jsou šejkovia a úspěch si nemůžeš koupit a prostě 12 rokov to fakt nevyhrávali a prostě si to tak brali, že to nikdy nevyhrají, ale už keď to raz dosiahli, už nikto nespochybňuje, že City nevyhrá Ligu majstrov. A to isté je to podle mě i v tom Arsenale, že prostě, ako jsme tu žili v té ére
to asi všetci sme tu žili v tej ére, že proste Arsenal to nedotiahol, alebo že nemali trofeje, tak proste kým to nejako nezlomia nejakým zásadným úspechom, tak vždycky to bude proste nejaký argument, že proste no, oni to zase dodrbú, alebo že oni to zase nedajú, alebo hento, alebo tamto, alebo toto. Chápeš ma, že to proste, tak to bude vždycky, dokým sa to nejako nezlomí. A to isté za chvíľu môžeme potom rozprávať o United, že oni to budú vždycky začínať nové éry, ale dokým nedajú nejaký výsledky, vždycky to bude už iba potom humor a humor a humor a humor, alebo ako Spurs. Čiže podľa mňa to, že to vlastne minulé sezóny dodrbali, je proste fakt. To, že proste je tam nejaký taká stále tá pochybnosť, to je proste tiež fakt založený iba na minulosti. To proste inak to nie je ani, to nemá nejaký zásadný, lebo keby sme sa na to pozreli bez nejakej obálky histórie, tak proste Arsenal každý pasuje do kolónky, proste najväčší favorít, zatom na tie výsledky, výkony. Ale vždycky tam máš to proste také, že no tak mohlo sa. Alebo že mohlo sa v minulosti a nevyhralo sa. Že vždycky len posudzuješ tie dáta z minulosti a si voči tomu nejako logicky skeptický. Ale keď to raz Arsenal zmení... Ale ja som, víš, že som akoby rezervovaný k tomu, že by vlastne ten znak na dresu byl nejak akoby extrémne určující v prípade, že ten tým sa proste promienil no, však... z 100%. Proto akoby není úplne relevantní třeba, neviem, práve tehdejší zápasy třeba s Bayernem, neviem, z takovýho, nebo srovnávať proste, neviem, Fergusonův United a tenhle United, pretože proste kontext, ten tým je úplne iný a tak dále a tak dále. No, takže... No však jasné, ale akože z čoho vycházaš, vieš, akože... No tak vycházím z toho, co lze jakoby nějak spozorovat, takže z toho, co vlastně zatím předvedl prostě ten tým, co vybudoval teďko Arteta, že jo? Protože nikdo z toho předchozího týmu, ať už se bavím o Emerym nebo Wengera, tam prostě nezůstal. Takže asi tak. Ak sa teda posunieme ďalej, tak to máme, aby sme sa vrátili k tomu... máme tu Johnny neúspešný Arsenal, neúspešný január. Možno aj Arsenal v tomto prestupáku. Dosa riešila kauza útočník. Neprišiel. Prejavilo sa to nejako na tom Arsenale, alebo nie? Čím už tak trošku prechádzam do toho budovania toho týmu nejakého ďalšieho, o čom vlastne bude tá hero časť? Takže se ptáš, jakože jestli se mělo reagovat jako v lednovém přestupu. No akože vlastně nepřišel útočník, čo byla vlastně velká téma vlastně v januári. Ivan Toney se dost hrotil. Tam jsme někdy, myslím, mali náš poslední podcast. Nepřišel. Dosa riešilo teda, že aké to bude mať vplyvy, že tí útočníci neprišli do tých tímov. Viem, že City to ani nebola téma, v Liverpoole to nebola téma, ale v Chelsea Arsenal to bola téma. Chelsea samozrejme je ďaleko, tí budú radi, keď budú 11. Arsenal proste bol ten tým, ktorý mohol nejako posilniť. Vieme, že útočník bude zrejme téma v lete pre nich. Ten Toney teda neprišiel. Prejavilo sa to nejako? Prejaví sa to možno v budúcnosti? Kúpa, nekúpa? Tak ako hodnotíš napríklad toho, že neprišiel Toneyho, že nakoniec dobre sa stalo, nestalo sa dobre? Čo to znamená vlastne pre Arsenal? No tak když to vezmeme čistě z toho, co je vidět, tak od té doby vlastně Arsenal, že ho začal střídat ty mraky gólů v těch zápasech, takže najednou útočník problém nebyl. Dlouhodobě by rozhodně jako bylo lepší tam mít jako další možnost, dejme tomu prostě typologicky jiného útočníka, i když myslím, že teďko třeba Havertz je ještě jakoby užitečnější než Jesus v tuhletu chvíli. Ale zkrátka není to, ani jeden z nich není ten typický hroťák, prostě, který by proměnil XG 0,2 v gol. Prostě některé týmy tyhle útočníky mají Arsenal, ne? Což může být prostě v určitých momentech mínus. Ale nemyslím si, že to bylo téma na leden, protože zkrátka financial fair play nepustí. Bylo tam, řešilo se vlastně proč, že vlastně tam mohly být prostředky na to, aby se vlastně útočník mohl přivést, vlastně i kvůli tomu vlastně přišel Raja jenom na hostování s obcí, aby se to vlastně mohlo zapsat až do dalšího roku, ale zároveň se taky počítalo s prodejem Tomase Partyho. Takže byla tam i jako nějaká údajně, teď samozřejmě to není jakoby nějak extrémně dobře ozdrojovaný, nicméně se tam počítalo s tím, že by vlastně podobným modelem mohl přijít i Ivan Toney právě v januári, nicméně to se, jak jsme viděli, nestalo, takže pravděpodobně na to nebyly finanční prostředky a na druhé straně se nemohl vlastně přivést útočník, kterého by Arteta nebo prostě jeho tým shledal jako nějakou jako výraznější posilu, takže tak to asi dopadlo a nakonec vidíme, že Arsenal je ve hře o titul, je ve čtvrtfinále Ligy mistrů, takže zatím se neprojevila absence útočníka.
Luky, ty si dlhodobo fanúšik útočníka v týme, toho Haalanda napríklad, ktorý, ale teda samozrejme je... Čo? No, je to vtipný, ale ako je to pravda, ale som fanúšik útočníka v týmu. No, ako už ako to myslím, že proste, ty si to vždycky rozprával aj o City, že proste potrebujú útočníka, aké tam mali Gundogana, takúto klasickú hrotovú deviatku, čo vlastne načrtol nejako aj Johnny, že nejaký typologický iný hráč by tam bodol, neprišiel. Ako povedal Johnny, stále sú v hre o titul, stále sú v hre o Ligu majstrov, góly dávajú, majú najlepší ten goal difference medzi všetkých tímov. V rámci Premier, ak sa neviem, nikto nemá lepší. Alebo nikto nemá lepší. Tak klasická taká otázka, že potrebujú fakt toho útočníka, alebo opäť sa to bude hádzať podľa toho, že ako im tie zápasy výjdu alebo nevýjdu. Jako z mýho pohledu ho potřebuju, nebo obecně potřebuju hráče, který bude dávat gol, nebo na někoho, na koho se můžou spolehnout, protože jasně si ty dávali góly i bez Haalanda a tak dále, ale prostě ve finále často vidíš tak, že když tam máš minimálně toho Haalanda, nebo Liverpool, Salaha, to je jedno, tak ten tým toho hráče prostě zdvojuje a zvlášť prostě v těch klíčových zápasech to může být znát, vytvoříš prostor pro někoho dalšího a tak dále. Takže pro mě je určitě lepší mít v týmu hráče, který ti dá každý rok 20 plus gólů, než ho tam nemít. No, jakože jednoduchou jako matematikou. Takže z mého pohledu by útočník Arsenalu určitě pomohl a bylo by to určitě pozitivnější. Nemyslím si, že by to mělo mít nějaký negativní vliv. Mhm. Takže já bych mi ho určitě jako doporučil. Zničí systém alebo něco. Ale to zničení systému, však si ty, jaký měli mít zničený systém, pak vyhráli treble. To tak zničený asi nebyly, no. Mm-hmm. Johnny, může nějako ten útočník urobit zásadný vplyv? No, ale tak teď třeba Práža zmínil Salaha, to je vlastně jakože produktivní křídlo a vlastně Saka teďkom vlastně 13+8 Premier League. 13+8 Premier League a celkově 16+13. Čímž už se pomalu jakoby vlastně devětko před koncem, tak jdeme tomu, že ještě tam nazbírá prostě nějakých 5-6 bodů, asi dá se to očekávat, to už budou prostě, jdeme tomu, nějaký hazardové čísla v některých sezónách. Na druhé straně potom tam ale jsou hráči jako například z Liverpoolu, že je tam ještě velmi vysoko Darwin Nunes, ten taktěž za chvíli mečuje vlastně čísla Saku v Premier League a veľa ďalších hráčov, samozrejme. Tam na tam nemá. To je to, co jsem říkal, že samozřejmě jako spíš jde o tu typologii, že jakoby máš zbraně navíc oproti tomu, než když tam máš prostě tohle dobře presujícího kombinačního útočníka, který je spíš jako falešná devítka. Takže i ten Liverpool konec konců hrál s Firminem, že jo, ty své nejlepší sezóny, ale jinak si myslím, jako, že to není, nemusí to být prostě problém. Když se vezmeš i celkově tu produktivitu hráčů Arsenalu, tak je to dost rozdělený. Mám to tady vlastně i napsaný, tak Saka má 29 bodů, Odegaard pak 16, další hráči 13, 13, 13, 13, 12, 9, 6, 5, 4. Prostě jakože máš tam dalších x hráčů, kteří jsou vlastně schopní dodat docela velký množství bodů nebo gólů a jak jsi i sám říkal, tak nikdo v letošní sezóně nedal v rámci Premier League víc gólů než Arsenal, takže nemusí to být problém. Mm-hmm. Určitě se to vytáhne opět jako téma, zvlášť jak například nevíde Liga majstrov. Já myslím, že to bude, jakoby, ono se jako v podstatě píše o tom, že hlavní cíl na léto je nový útočník. Já jsem tým Gyökeres v tomto případě, ať jako z mnoha důvodů, to, že zkrátka ty posily z Portugalska se v poslední době vyplácí, to, že už má vlastně za sebou nějakou anglickou stopu, vlastně, že byl v mládeži Brightonu, potom měl dobrý sezóny v Coventry, tam měl jakože super čísla, teď úplně explodoval v tom Sportingu, takže a navíc, když jsem se ho tak nějak jakoby nakoukával, tak to není jako jenom čistě zabiják, on dokáže zakombinovat, není to prostě jako jednodimenzionální hráč, takže z něj může být jako velká trefa. Takže z těch Já čo znám za značítané, tak právě já tomu někde viděl, přirovnávali ho právě k neúplně nejlepšímu technickému hráčovi na prihrávky. Já jsem někdy viděl takový komentář, Drevák, když se podíváš jako, no, jako na ty. Jak, Drevák to nie je, ale už to nie je Drevák ani Haaland. A já jsem právě čítal, že jako píše aj Gio, že to je prostě taký Lukaku 2.0, že skôr ako podobně jako Haalandovi popravde, že mu sedí také ty rýchle transitions, vyhrať loptu vysoko, dať to rýchlo. To je právě to, co se aj rieši pri Haalandovi teda, že či vlastně
je úplne ten dokonalý fit v tom Manchester City, a keď stále je najlepší strelec Premier League a stále tam urobil ten nezmysel na rekordy minulý rok, ale rieši sa to, tak práve to sa rieši, že či ten Joker je úplný hit pre takéto týmy. Nie, neviem, že je drevák, ale proste to, ako napísal Gio v komentári, že proste Lukaku 2-0, že ani ten dribbling, nehovorím, že ho nemá, ale nepôsobí tam tak hladne, proste vie, že behá s tou loptou pekne a tak, je to také ťarbavejšie možno a tak, ale zase tie gólové čísla má fantastické, keby mečol Haalanda, tak by to bolo určite super. Cenovka samozrejme Fabricio, tam ten už, jak sa to povie, stále mi chodí na hlave, v hlave iba slovo, že honí, ale tak honí už cenovku 100 miliónov skoro. Čo je samozrejme veľký peniaz. Luky, ty z tých útočníkov, ktorí sú v dispozícii, nejaké meno, ktoré tak napadne, čo by mohol ísť po ňom Arsenal? Tam by si sa riešil Vlahovič. No, Vlahovič je podľa mňa ako mimo úplne, ale akože je typologicky hlavne. Ale mně se líbí třeba ten Izák, akorát samozřejmě ty zranění, že jo, ale i fotbalově mně přijde jako velmi dobrý. Otázka, co s těma zraněníma, ale on je dobrý a potom klasické varianta i ten Osimhen, že jo, ale to už je takový opotřebovaný, no. Takže asi tady z těch hráčů tak asi... Osimhen Arsenal velmi neopotřebovaná téma, ale řeší se to. No, myslím to tak, že to je jako, co tě první napadne, víš. Johnny Osimhen? No, já myslím, že v tuhletu chvíli to není jako rozhodně první volba, ať už kvůli cenovce a kvůli tomu forme. Třeba, no, nebo nějakému jako, tomu prostě historie zranění, tak jako z těch, je tam hodně jako red flagů, který mluví proti Osimhenovi, takže nemyslím si, že by to byla první varianta i pro Arsenal. Uvidíme každopádne, kto teda príde do Arsenalu. Luky, nejaká taká klasická posledná otázka. Čo možno ty očakávaš od Arsenalu, alebo čo by si možno, alebo čo by mal možno Arsenal teda urobiť, aby teda tá sezóna bola nejako fakt, že už brutálne úspešná, aby to neskončilo v úvodzovkách iba pri tom, že teda Arsenal dorovnal nejakom leveli, teda Liverpool alebo Manchester City v tomto prípade, keď budeme hovoriť o minulej sezóne aj, tak čo možno ty očakávaš od Arsenalu, alebo... Tak ako, aby to bolo brutálne úspešné, nejak je to jednoduchý, proste vyhrát jednu veľkú trofej, znamená Liga mistrů nebo Liga. Momentí, kdy sa vyhraje jakákoliv z tých trofejí, to bude extrémne úspešná sezóna a Arsenal dostane ako brutálny kredit, tomu primárne Arteta teda dostane ako za to brutálny kredit, pokud jednu z tých súťaží vyhraje. Jako Liga mistrů by byl ještě větší hype jako než Premier League, že jo? Ale ať už vyhraje Premier League nebo Ligu mistrů, tak to by byla brutálně úspěšná sezóna. A co se týče jako toho, aby to bylo úspěšný, nevím, podle mě i kdyby se dostali... Je to úspěšný už teraz? Podle mě vlastně asi jo, asi ve finále jakoby jo, jakože kdyby se dostali do semifinále Ligy mistrů a skončili pár bodů od titulu, tak asi nikdo neřekne, jakože to je nějak průser nebo tak, jakoby samozřejmě neudělali ten další krok, ale ve finále se aspoň udrželi v tom, že o ten titul dokážou bojovat. Že vědě být úspěšný v dvou soutěžích, relativně úspěšný. Takhle, ve dvou soutěžích a zároveň to dokázali potvrdit, jak kdyby, že prostě to nebyla náhoda minulý rok. No. Takže, Johnny, takže i tohle. No. Johnny, bude těbe stačit? Pojem také otázka, že čtvrtfinále a třetí místo těsně o titul, alebo proste už si vyslovene taký, že... Lebo je to z istej časti, akože poviem to pol krok hore, že proste dorovnáš nejako ten City, si v tej Lige majstrov, dokázal si tam niečo uhrať, alebo že bude toto stačiť, alebo proste tam už sa musí ísť fakt, že vyššie a všetko ostatné ako nezískanie trofeje je neúspech. No, už by to bylo taky trochu na hraně, protože jestli je něčím jako dejme tomu výjimečný ten tým Arteta, tak je to tím, že se každou sezonu jako zlepšuje a nejenom dejme tomu herně, ale i výsledkově, že je tam vždycky jako nějaký progres a teď už není jako úplně kam růst. Oni tak teď už jakoby ty trofé, dejme tomu, by měly přijít a kdyby teď vlastně to bylo těsně pod vrcholem, dejme tomu v obou těch soutěžích, ať už by to byl prostě semifinál Lize mistrů a druhý nebo třetí místo o pár bodů v Premier League, tak už to jako zavání trochu stagnací, takže myslím si, že by se patřilo, aby tuhle sezónu jedna z těch velkých trofejí na Emirates dorazila. No. A
Doufám, že to bude právě Premier League, nebo bylo by to ekologičtější vyústění než, než v případě Ligy mistrů. Mm-hmm. Já len tak dodám, že víte, kolik roku trvalo Kloppovi, kým vyhrál prvýkrát titul a Ligu majstrov? Luky? No, nevím. 2015 přišel. Ligu nebo Ligu mistrů, jo? No, no. Podle mě 3 roky? No, 2015 přišel. No. A vlastně prvou Ligu majstrov teda 4 roky mu trvalo vyhrať. Aha. A prvou Ligu 5. To nie je zase taká krátka doba. No to ne, no. Tak Johnny Prigg je ti to akože adekvátne. No tak on už je tam Arteta podobnou dobu, byť samozřejmě měl no, asi jakoby horší, horší startovní pozici než Klopp. Ale, to jsem myslel. Ale i tak, no takže buď právě si říkám, že letos by to bylo dejme tomu na hraně, že ano, vzali bychom prostě jako úspěšná sezóna v pohodě, ale už vlastně bys byl trošku v křeči, že ta další už fakt jako musí vyjít. Takže z tohohle pohledu by bylo fakt jako na místě, aby už tuhle sezónu to padlo. Protože vlastně tím jako setřeseš za sebe ten tlak a už vlastně můžeš do té další sezóny jít jakože s tím sebevědomím, že to jako zkrátka umíš vyhrát a že jako čím díl to bude trvat, tak tím ten tlak se bude zvětšovat. A jak jsme právě rozprávali o tom pohledu, tak myslím si, že právě ten titul by už tak definitivně teda dal takovou tu hrubou čiaru za tým, že už to nie je ten Arsenal, který prostě to pokašle, z Tottenhamu je, alebo skončí čtvrtý, jako my jsme se kedysi vždycky rehotali, že Arsenal je čtvrtý, ale že by to bylo fakt taká, že fakt, že nová éra Arsenalu, můžeme to povedať aj takto. Dobre, máme asi všetko, jdeme ještě teda na Heroes a pozrieť na aktuálny káder, na to jeho nejaké zloženie a povieme si niečo o individuálnych výkonoch jednotlivých futbalistoch. Takže poďme na to. Yes, yes. Díky všem, kdo jste koukali, děkujem Johnnymu, že dorazil a zároveň doražte na Hero, kde probíráme všechno do Discordu, streamujeme zápasy a máme tam různé diskuze a různé chaty a tak dále, takže tam sranda, to je jistý. Můžete tam vidět třeba Vilkovo hlavu spojenou s Tenhagem nebo moji hlavu spojenou s Runem a to chcete vidět. Takže tak, takže se mějte hezky a vidíme se příští týden. Zatím ahoj. Čau tě. Ahoj. My hráče odporučujeme za Ajaxum, fakt se oplatí. Ale za mě je Jorginho jasný kýp v Arsenale. No. Jako já jsem Lokongu, když jsem ho párkrát viděl, tak mě se teda dost líbil. Až jsem se jako trochu jako divil, že prostě šel jenom do toho Lutnu, že jo. V tuhle chvíli má i podle mě docela dobrou cenovku. Angličan, ještě pořád relativně mladý. Oskoušený prostě v tom nejlepším týmu, takže prodat. No v top týmu určitě nemůže být jednička, jako já jsem o tom přesvědčený. To je jinak velká ztráta pro anglickou repre, že prostě toho Vajta no, tam nemají. A co se tam teda vlastně jako stalo, nebo tam, kvůli tam čemu se pohádali? Nějaký větší detaily úplně jako nevyšly na povrch, takže...